Když se řekne železný hasič, každý si vybaví nejen fyzicky zdatné muže, ale i ženy v plné výzbroji, kteří musí zdolat několik náročných disciplín. Dokážete si ale představit obdobnou soutěž pro děti? 3 nejmladší stonavští hasiči už ano. Nikolas Mikeš, Matyáš Měres a Marek Ženíšek se totiž zúčastnili 23. dubna soutěže Železný mladý hasič v Dolní Lutyni. Závodníci museli roztáhnout 2 C-čkové hadice, naplnit žberovou stříkačkou litrový barel, překonat žebříkovou stěnu, smotat 2 C-čkové hadice, přenést 2 5kilové zátěže, napojit stavici a koš, přesunout převrácením pneumatiku osobního automobilu a nakonec napojit 2 C-čkové hadice na rozdělovač. Po ukončení těchto disciplín následovala ještě soutěž s názvem Nejrychlejší zadek, určená vždy pro 3 týmové závodníky. Jednalo se o klasický požární útok. Z mašiny je ale natáhnutá pouze B-čková hadice a na konci ní je spínač, který sepne po výstřiku vody. Přestože stonavští ani v jedné disciplíně nedosáhli na bednu, nabité zkušenosti jim jistě přijdou vhod. Už teď se v rámci hasičského kroužku všichni dohadují, kdo bude Stonavu reprezentovat příště.